I can imagine Paul in a pastor's meeting. Já si dokážu představit apoštola Pavla na setkání kazatelů. The pastors are saying, we're losing the culture. What should we do? Kazatelé tam sedí a říkají si, my prohráváme boj s kulturou, co bychom měli dělat? Paul would say, preach the gospel. Pavel by řekl, kažte evangelium. Preach the gospel. Kažte evangelium. There's so much immorality among the young people. What should we do? A ty kazatelé si tam říkají, je tolik nemorálnosti mezi našimi mladými lidmi. Preach the gospel. Co máme dělat? Kažte evangelium. Preach the gospel. Kažte evangelium. Well, there's no unity in the church. V církvi není žádná jednota. Paul says that's because you got a mixture of goats and sheep in the church. A Pavel by jim řekl, protože ve vašem společenství jsou ovce a jsou tam také kozy. Preach the gospel. Kažte evangelium. And the goats will turn into sheep. A snad Bůh dá, že ty kozlové se změní v ovce. And you'll have unity. A potom budete mít jednotu. Preach the gospel. Kažte evangelium. Preach the gospel. Kažte evangelium. And you know what the pastors would have said? A víte, co by mu na to řekli kazatelé? Paul, why do you always give one answer that you just need to preach the gospel? Pavle, proč nám na všechno dáváš jenom jednu odpověď, že máme kázat evangelium? Because you need to preach the gospel. Protože potřebujete kázat evangelium. Because it is the power of God for salvation. Protože evangelium je Boží mocí k záchraně. The legalistic Jew over here, he needs the gospel. Ten zákonický Žid potřebuje evangelium. And those barbarian Gentiles, they need the gospel. A tito barbaři, kteří jsou pohany, ti také potřebují to stejné evangelium.